Já jsem rád, že přišlo aspoň pár lidí. Jsem trošku překvapený, protože jsem zmiňoval v anotaci, že tady budou technologie jako Node.js, Redis, WebSockety a přesto se na to někdo přihlásil, což je super. Dovolte mi, abych se představil. Už jste slyšeli moje jméno, jsem Martin. V současné době studuju na katedře elektroenergetiky a ekologie. Každopádně, kdo mě zná, tak zná moje alter ego. Jsem vývojář webových aplikací. A co je pro mě teď důležitý, já vám tady budu říkat nějaký kacířský myšlenky a různý nápady a potřeboval bych, abyste mi dali nějaký feedback, jedno jestli tady, nebo potom zpětně někde elektronicky, nebo mě potkáte někde na chodbě. Potřebuju vědět, co si o tom myslíte, jak to na vás působí, to, co budu říkat. Ne jako ta prezentace, ale ten nápad. A další věc, kdo někdy byl na mojí přednášce dřív, tak ví, že moje přednášky mají poměrně rychlej spád, takže by bylo fajn, kdyby, jestli vás něco zajímá, tak jste se zeptali hned a nenechávali to až nakonec, protože to už budeme dávno někde jinde. A na začátek takovou otázku, rozstřelovací, jako to bývá na každý prezentaci. Zeptám se vás, kdo z vás někde bydlí? Dobře, já předpokládám, že se to nějakým způsobem týká každého z vás. Abych se mohl dostat k něčemu složitějšímu, tak to budu muset vzít trošku postupně. V zásadě to rozdělím na tři takové logické celky, s tím, že nejzajímavější bude ten čtvrtý. Ten první je otázka běžné elektroinstalace. Já se tím nechci zabývat nějak moc dopodrobna, nejsem elektrikář, nechci být elektrikářem, ale je trošku důležitý aspoň někde začít, někde se odpíchnout. Takže prvně bych chtěl říct, že běžná elektroinstalace v běžném baráku prostě funguje a není na tom moc řešit. To prostě tečka. Je to založený na fyzice, fyzika funguje, nikdo ještě nic nevyvrátil, je to velmi jednoduchý, už od začátku, co někdo vymyslel, jak funguje drát, jak funguje žárovka, tak od té doby se to vůbec nezměnilo. V zásadě dneska je podle současných norem, taky neznám úplně normy, moc mě to až tak podrobně nezajímá, ale v podstatě vy musíte si přivést nějak energii do baráku, mít tam nějaký hlavní vypínače, hodit tam nějaký chrániče, jističe a připojit k tomu okruhy. Ty normy v současné době se nebo pořád se mění, poslední změna byla poměrně nedávno, tak vlastně teď je to tak, že musíte mít třeba ty chránící prvky v podstatě už všude, jisticí prvky, to je jasný, chránič, jistič, chrání každý proti něčemu jinému, takže nebudeme se tím moc zabývat. Ale podstatný je, že to je koncept, který je tady už poměrně dlouho a funguje. Přišli chytří pánové z různých firem, jsou tady vyjmenovaný různý projekty a ty si řekli, že na to půjdou trošku jinak. A otázka je, jak co na tom zlepšovat, že? Tak v první řadě tyhle systémy sjednocuje vždycky nějaký jeden nápad nebo jedna charakteristická věc, která je společná pro všechny. Já se konkrétně budu zabývat tím rakouským projektem Loxone. Je to celkem jedno, oni všechny jsou hodně podobní, ale nebudu řešit každý. Loxone je projekt, který přidává do běžné elektroinstalace další prvky, konkrétně přidává miniserver, oni ho tak nazývají, je to nějaký teda serverík do normálně rozvaděče a k celý té elektroinstalaci se přistupuje trošku odlišně. Je to vlastně udělaný no, odlišně. Ono je to zase pořád stejný, ale dostáváte do toho rozvaděče nějakou další logický člen, který může nějak reagovat. Já než se zmíním ještě, jak to funguje, protože mám dál potom obrázky, tak tohle zařízení, to se vlastně montuje normálně na dynlištu do rozvaděče, to znamená, je to poměrně malý, dobře umístěný, funguje to. Když jsem to připravoval, tak kolega mě ještě upozornil na to, že
ačkoliv se to nikde nepíše, tak dost pravděpodobně je na pozadí nějaká Raspberryna. Takže já jsem sice psal, že nebudu v prezentaci Raspberry, Arduino a jiné hovadiny, ale trošku jsem mystifikoval, aspoň pár, nebo malou zmínku bych tady asi měl mít. Jak to funguje? Je to zařízení, na který vy se připojíte nějakým způsobem a můžete nastavovat chování toho serveru. Vy vlastně nastavujete, jak se bude ten server chovat z hlediska výstupu. On má různý konektory, je jich tam poměrně hodně a vy se k tomu připojíte a začnete si tam něco programovat, začnete si tam natahovat, jak by se ten server asi měl chovat na základě nějakých vstupů. Potom ty zapojení jsou taky zase poměrně jasný. Je tady důležitý to, že pořád je to stejný. Nikam se dál není kam posouvat v tomhle, protože je to prostě fyzikální záležitost, připojíte to, dáte do toho nějaký další prvek, dáte do toho nějaký tlačítka a funguje to. Takže ty zapojení jsou klasický, ono to teď bohužel není asi moc vidět, ale když chci připojit tlačítko, připojím si tlačítko, podnapájím si ten miniserver a, jak jsem říkal, konfigurují se výstupy, čili připojí se nějaký spotřebič. Jak je vidět, je to připojený na 24 V, čili na nějaký bezpečný rozvod. Tohle je v podstatě zapojení klasického vypínače, klasické žárovky. Je to z tohohle hlediska možná o něco komplikovanější, nebo ne možná, určitě je to o něco komplikovanější. Každopádně on ten obrázek není úplně tak, jak by, aby vizualizoval to, jak to ve skutečnosti je. Tohle totiž můžete mít v rozvaděči, tady teda tohle je v podstatě taky v rozvaděči. Jediné, co musíte vést někam daleko, tak je vedení k tomu spotřebiči a vedení k tomu tlačítku a zase zpátky do miniserveru. Na té pravé straně je v podstatě obdoba toho prvního, je to zapojení, který už se začíná trošku komplikovat, je to zapojení pro motor, pro žaluzie, pro pohyb žaluzí nahoru a dolů. Ještě poslední dvě zapojení, abych vám ukázal, jak se zapojují některé věci. Vpravo je zapojený nějaký obecný senzor čehokoliv, to už je celkem jedno. A vlevo je zase zapojení stejnosměrného motoru pro přepolování. Čili už tady třeba z tohohle je vidět, že je potřeba poměrně hodně sofistikovaný zapojení, nebo ani ne tak sofistikovaný, ale pro připojení jednoho takového motoru se zabere obrovské množství výstupů. A vzhledem k tomu, že už teď jich je zabrána polovina, tak pak je právě třeba dodělávat nějaký extensiony, čili prodloužit ten miniserver, propojit ho s další stanicí, a aby bylo možné přidat další výstupy. Tím systémům. Tohle je obecně vlastnost všech těch systémů, ať už fungují jakkoliv, tak můžete do omezené míry ovládat tyto věci online. Tím, že je v té síti nějaký další prvek, je v rozvaděči nějaký miniserver, tak je možný se k němu samozřejmě připojit třeba vzdáleně, nějakým způsobem s ním pracovat. Tím pádem rozšiřují se možnosti oproti běžnému zapojení. Je tam prostě další logický prvek, je to o něco obohačený, než není tam prostě jenom zašroubovaný drát za šroubek, ale je tam nějaká další logika. A s tím je trošku spojená snížená spotřeba elektrické energie, protože jakmile je tam nějaká logika, tak můžete některé věci, k některým věcem přistupovat jinak. Můžete vypínat různá zařízení na základě toho, že se třeba nepoužívají, nebo že už je prostě nepotřebujete. Já ty výhody, bylo by fajn vždycky říct taky nevýhody, protože to je druhá strana mince. A jak jsem říkal, můžete do omezené míry ovládat síť online. Do omezené míry z toho důvodu, že se nastavují výstupy toho serveru. Čili jakmile si nastavíte něco v tom serveru, zapojíte si podle těch schémat různý ty zapojení žárovek, motorů, tak tím to v podstatě hasne. Můžete si dělat nějaké věci online, ale ten server je nastavený tak, že výstupy jsou prostě fixně daný. Kromě toho, že je třeba teda spousta vodičů, to je
jedna věc. Jak jsem říkal, já jsem konkrétně zabývám se jako technickou ekologií a z tohohle pohledu na to stejně lidi prdí. Tady, co je důležitý, tak pro lidi je důležitá cena. To, že spotřebují víc někde mědi, to je druhá věc. Ale co mně třeba přijde zásadní, tak je to, že musíte ten server nějakým způsobem nakonfigurovat, nějakým způsobem naprogramovat. A to mi přijde zásadní z toho důvodu, protože třeba otec je elektrikář a upřímně nedokážu si představit, že by někde přišel k miniserveru, otevřel si počítač a začal tam ťukat, jak se má ten barák chovat. On je prostě elektrikář vystudovaný, už to má vystudovanou nějakou dobu a on prostě přijde k baráku, zapojí ho, za pár dní má zapojeno, není na tom žádný problém, funguje to. Skutečně nevím, jak, nedokážu si představit, že by prostě na stavbě kleknul si, otevřel a jel tam nějaký program nebo nějaký propojování. A další nespornou nevýhodou, a to je nesporná nevýhoda od teď dál, tak je tento prvek dalším možným zdrojem problémů. Je to něco navíc, už to není úplně, samozřejmě na pozadí je nějaká fyzika, ale už prostě dáváte v podstatě počítač do sítě, kde předtím nebyl, kde to všechno fungovalo perfektně. No, otázka je, jestli by nešlo zvolit přístup. A samozřejmě, že by to šlo. Musíme se na to ale podívat malinko jinak. Jak jsem psal, jedním tím projektem, kterým se zabývám, je projekt s pracovním názvem Speedy. Ten se snaží vzít klady těch předchozích věcí, klady klasické elektroinstalace a vylepšit to. Odstranit ty zápory hlavně. Jedním způsobem, jak to vylepšit, je třeba ten, že se nebudeme bavit o tom, jak konfigurovat výstupy toho miniserveru, ale pokusíme se nastavit až to, co řídíme. To znamená, že docela fajn by bylo, kdyby jsme měli ten miniserver, připojili jsme k tomu cokoliv celkem, ale nebylo to závislé na tom, kde to je připojený. Čili nebavili jsme se o nějaký fyzikální problematice, ale spíš jsme se snažili přenášet nějaké informace. Informace, to je právě důležitý prvek tohoto projektu, protože pak, když chci předávat informace, tak můžu mít jeden vodič, ale pravděpodobně mi to nebude stačit, takže vyhodím vodiče, které tam sice musí být, ale nahradím je nějakým datovým vodičem, konkrétně to teď jede na Ethernetu. Ethernetu z toho důvodu, že za prvý je běžně používaný, to znamená, není to nějaká větší komplikace. Druhá důležitá věc je to, že můžete právě předávat tím koncovým prvkům informace. A třetí věc je to, že přes Ethernet je možné zařízení napájet. Není to tedy jenom pro přenos informací, ale i pro přenos energie. Nějaké samozřejmě ne úplně jako siloviny, ale prostě takhle se třeba napájí běžně antény. Nějaký, co máte třeba doma na střeše. Abych vám popsal, jak to funguje. Tak v zásadě je to velmi jednoduchý projekt. Opět je tady ten bolístka velká, a to je ten server, který je uprostřed. Ten server v současné době je prostě udělaný jako server. To, jak už bude, až ten projekt, jestli se někam dál dostane, tak jak bude zrealizovaný, to už je celkem jedno. Ale na tom serveru běží Node.js. Znáte někdo Node.js? Kdo zná Node.js? A kdo s ním pracuje běžně? Dobře, není to úplně moc, ale pro ty ostatní, kdo ho nezná, Node.js se prezentuje jako real-timeový javascriptový server. V podstatě jde o to, že vy spustíte na serveru JavaScript. Je to možný díky tomu, že například v Chromu je v podstatě použitý nějaký V8, nějaký javascriptový jádro, a to javascriptový jádro je prostě napsaný v C++, myslím. A
To je teď teda jako v rámci toho prolížeče, ale když se nebudeme limitovat jenom na prolížeč, odstraníme z toho věci, jako jsou nějaká práce s oknem, práce s dokumentem, tak nám zbyde prostě to surový jádro, který umí zpracovávat JavaScript velmi efektivně. A Node.js přišel s tím, že prostě vezme tohle jádro, který naprogramoval Google, a hodil ho na server, přidal tam nějaký další objekt pro práci s procesem. V podstatě je to velmi, velmi podobný. Jsou tam jenom malinký niance mezi tím, co běží v prohlížečích, mezi tím, co běží potom v Node. Díky tomu je možný využívat právě všechny super vlastnosti JavaScriptu. Ačkoliv já nejsem úplně JavaScriptový příznivce, protože od začátku svých programovacích hodin jsem PHPčkař, tak tady se prostě musí říct, že bez JavaScriptu by nebylo možné něco takového napsat nějakým rozumným způsobem. Samozřejmě existují i konkurenční projekty, které nevyužívají JavaScript, ale v tomhle si myslím, jako že JavaScript jednoznačně vede. Tak, teď ty koncové prvky, kterým posíláme informaci. To jsou tady vlevo ty čtverečky označené jako CPU. Celý je to vymyšlený tak, že v podstatě všude bude nějaký procesor, nějaký malinký procesůrek, kterýmu budu posílat informaci, a ten procesůrek bude něco dělat. Toto něco, co dělá, tak je třeba vypínání světla, reagování na to, že někdo zmáčkl tlačítko, reagování jenom třeba nějaký vyloženě senzorický snímače. Prostě snímáte to, jestli někdo zrovna přišel, jestli někdo tadyhle stojí, jestli tady svítí dostatečně světla a jestli by nebylo fajnový přisvítit, jestli zrovna venku prší, jestli zrovna svítí. A to všechno zpracovávají nějaký ty procesůrky a posílají to jako informaci serveru. Ta komunikace probíhá přes klasický TCP, popřípadě UDP, záleží na tom, o jakou informaci se jedná a jestli je, nebo kolik té informace je. Konkrétně kritický informace, jako třeba to, že někdo zmáčkl tlačítko, tak jakmile se to vyhodnotí, tak se to pošle prostě přes TCP. Je to z toho důvodu, že UDP je o poznání jednodušší protokol, a docházelo by k tomu, že když někdo zmáčkne tlačítko, tak se to nějakým způsobem vyhodnotí, pošle se to, ale není zde vůbec žádná záruka toho, že ta informace dorazí. Bylo by potřeba, aby ta záruka byla ještě spousta další režie, spousta další logiky. Takže UDP se používá na takové věci, jako je třeba sběr dat. To znamená, že když se někde sbírá teplota, sbírá se nějaká informace a odesílá se potom na zpracování, tak zase nepotřebuji to posílat TCPkem, protože je to o trošku složitější algoritmus a potřebuje na to víc režie, prostě to nahrnu UDPkem a hrnu to tam ve velkém množství tomu serveru. Ten server na to reaguje, ten server přijímá ty data, ten server odesílá data zase zpátky těm koncentrátorům tak, aby je mohl ovládat. Aby tohle mohl dělat, tak potřebuje na pozadí nějakou databázi. Už jsem prozrazoval, že je to Redis. Redis v tomhle, stejně jako Node.js na serveru, tak Redis v tomhle jednoznačně vládne. Takže všechny příchozí informace se ukládají právě do Redisu. Je to ještě udělané tak, že jsou nazývané ty CPUčka koncentrátory. Je to teda z toho důvodu, že koncentrátor je zamýšlený tak, aby bylo možné k jednomu koncentrátoru připojit eventuálně víc senzorů nebo víc zařízení a shromažďovat všechny informace v něm a ty pak nějak zpracovávat a posílat. A koncentrátor dělá mimo jiné to, že tyto informace vezme, na základě něčeho je dokáže přeložit do RESTového formátu. To je formát, se kterým pracuje právě Redisovská databáze, a přes nějaký ten paket nebo přes datagramy odesílá serveru, který je zpracuje, ukládá je do databáze. To, že je to v takovémhle formátu, to není úplně náhodou. Je to spíš, abych si samozřejmě ušetřil práci, ale ty koncentrátory díky tomuhle umí to, že když bude potřeba, tak se prostě nakonektí na databázi a nahrnou to rovnou do databáze. To znamená, tou nejrychlejší cestou, jak to dostat do nějakého toho úložiště, je právě takto.
Nedělá se to z jednoho prostého důvodu, nebo ta možnost tady je, ale teď to nefunguje, a to proto, že abyste tohle mohli udělat, tak musíte znát, kde je ten databázový server, musíte znát, v jaký struktuře se to tam musí uložit. A teď se ten projekt ještě poměrně hodně mění. A nechci udělat to, že bych naprogramoval do koncentrátoru nějakou strukturu databáze a pak to nefungovalo. Jinak ty koncentrátory jsou napsané v C-čku. Využívám tam konkrétně teď procesory nebo mikrokontrolery od STMicroelectronics, který mají vlastní Cube knihovny, což je skvělá věc, protože vy můžete psát program, který vás aspoň v těch obecných věcech odstíňuje od hardwareu jako takového. Jako typický příklad je, že vy můžete prostě si načíst nějaký knihovny, ale pak zavolat prostě třeba přepni tady ten pin na logickou 1.0. Což pro lidi, kteří dělají běžně s Raspberry, s Arduinem a s takovýhlema věcma, tak to je prostě úplně jednoduchá věc, normální záležitost. Nicméně u takovýchto procesorů to je jenom díky Cube knihovnám. Kdybych to chtěl udělat bez toho, tak musím inicializovat spoustu věcí. Kdybych chtěl dělat různý složitější věci, tak spousta timerů potřebuje spousta dalšího nastavení. Teď samozřejmě já jsem tohle nikdy dřív nedělal, takže to pro mě je trošku byl jsem jak Alenka za zrcadlem, protože když chcete něco rozumného naprogramovat, tak si o tom musíte něco přečíst. A když otevřete manuál k jednomu takovému jádru, tak zjistíte, že ten manuál má 2000 stránek. No, to jsem si trošku zapřáněl, on má asi 1700 stránek. A je to prostě plný informací, což je šílený. Každopádně, funguje to, odesílá to serveru, je to paráda. Co se děje potom dál? Bylo by fajn, kdyby uživatel mohl tu síť ovládat. Tady nevymýšlím nic revolučního, protože i ten předchozí projekt, tak tam vlastně bylo možné tu síť nějakým způsobem ovládat. Díky tomu, že využívám Node.js, tak na to existuje hafo frameworků. Ještě se dostanu k těm frameworkům později, ale prostě můžu použít framework, který mi vybuduje nějakou webovou aplikaci v podstatě na tom samém stroji s využitím toho samého prostředí. To dělám. Už jsem vyzkoušel několik frameworků, nakonec jsem zůstal u jednoho, který je stejně naprd jako všechny ty ostatní, ale o něco méně naprd. A díky tomu, že se uživatelé té sítě můžou připojit online, tak využívají běžně svoje zařízení a komunikují klasicky tak, jak fungují webové stránky, ale mimo jiné jsou tam právě použitý websockety. To je z toho důvodu, aby bylo možné informaci předávat se značnou rychlostí, protože bez websocketových technologií není možný dostat tu informaci ke klientovi rychle. Nebo dostatečně rychle. Nějaký Ajaxový požadavky se prostě WebSocketům nevyrovnají. A další nespornou výhodou toho je, že WebSocket je sice běžně používaná technologie ve webovém prostředí, ale nic nebrání použít WebSocket v nějaký Androidí aplikaci nebo v nějaký mobilní aplikaci. Kdekoliv prostě je potřeba nakonektit se na ten server, tak je to možné. Samozřejmě od začátku tohoto projektu jsem byl ve velké pasti, konkrétně v největší pasti asi u těch koncentrátorů, kdy je to opoznání náročnější, než dělat prostě s Arduinem. Každopádně mě osobně jako vývojáře webových aplikací nejvíc zarazily frameworky. To nebyl problém, který by jakoby nešel překonat, byl to spíš problém takovej, že jsem byl překvapený, že to funguje tak, jak to funguje. Já jsem prostě vešel do tohoto prostředí a byl jsem zvyklý, konkrétně denně pracuju prostě s Nete frameworkem, kde jsou vyřešené ty věci úplně parádně, nemusím řešit nic, jenom programuju. A tady jsem z toho byl takový trošku smutný, pak jsem o tom psal článek. Lidi byli takový napůl,
Nejzajímavější potom bylo, že samozřejmě já jsem to nechtěl vyvolávat jako nějakou hádku, každopádně se strhlo i potom v jiných kanálech taková zajímavá diskuze. Ve výsledku z toho třeba bylo to, že jsem napsal článek a přišlo mi asi 50 reakcí na to, jak jsem úplný debil a že to dělám špatně. Takže jsem to začal dělat trošku jinak, ale daleko jsem se nedostal. Je to pořád stejný. Já tudím nechci hanit javascriptový frameworky. Já jsem si vědom toho, že JavaScript je v tomhle směru určitá budoucnost, ale smyslem toho článku, a pořád si to myslím, je to, že podle mě tyto nástroje potřebují ještě poměrně dlouhou cestu ujít, aby byly dobře použitelné. No a druhým takovým zajímavým problémem, zase to není prostě problém, který by nešlo překonat, ale stalo se to, že Node.js a ostatně i ty koncentrátory jsou velmi rychlí. Je to něco úplně extrémního, jako to, když máte prostě frekvenci na tom jádře třeba 160 MHz a můžete s touhle rychlostí odesílat, to samé máte na serveru nějaký výkonný stroj, nebo máte nějaký výkonný stroj a můžete zase Node.jsem odesílat zpátky, tak já jsem udělal prostě to, že jsem si říkal, OK, bude to rychlý a narval jsem tam takové požadavky, jakože se mají třeba vybavovat ty UDP pakety v podstatě okamžitě, když je něco potřeba. No, ukázalo se, nebo reálně se to začalo chovat tak, že jsem měl připojeno víc zařízení. Samozřejmě tím, že se využívá ethernetový rozvod, tak můžete využít takové ty běžné věci, jako jsou switche, routery. Takže jsem si to hezky zadrátoval, připojil jsem to k serveru, nastartoval jsem ty koncentrátory. No a když jsem to spustil, tak se to mělo chovat tak, že asi každou vteřinu prostě to mělo poslat někam informaci a dopadlo to tak, že se každou vteřinu teda posílala informace, ale začaly mi blikat ty koncentrátory tak jako nepravidelně. A vždycky zablikal jenom jeden a nezablikali nikdy dva najednou. No tak když jsme kolem toho chvíli lezli, tak se nakonec ukázalo, že běžní switche a běžné routery tohle prostě nestíhají. Kolega pak přišel s tím, že nebo přišel na to, že když nastavíte, jo, teď nevím, jestli to řeknu dobře, ale myslím, že když ten jeden koncentrátor měl nějakou IP adresu a ten druhý koncentrátor měl o jednu větší adresu, tak se to dostalo prostě jenom na ten první. A když jste zase prohodili čísla, tak se to zase dostalo jenom na ten první. No, takže abych se dostal na nějakou rozumnou kvalitu, tak je paradoxně nutné tento projekt zhoršit a zpomalit. Nebo využít nějaký drahý switch routery. Měli jsme tam jeden nějaký serverový switch, ten to prostě zvládl v pohodě, ale jako když si vezmete nějaký běžný D-Link, Zixel, co já vím, co všechno, tak ten tohle nedával. No, a pak kapitola sama pro sebe je žárovka. Já jsem původně chtěl udělat to, že bych udělal ty rozvody nízkoenergetický, udělal je na bezpečném napětí. No, tak co, že jo, potřebuju nějakou žárovku, tak jsem vyrazil do Domu světel, o kterém jsem měl mínění, že když je to Dům světel, tak tam prostě mají světla. A odešel jsem s prázdnou, protože se ukázalo, že tam světla nemají. Měli tam spousta žárovek na 230, spousta ledkových na 230, spousta RGB na 230 a spousta 12V. A ve výsledku 24V asi jenom do kamionu. Takže jsem si prošel takovým docela zajímavým kolečkem s tím, že tohle prostě, nevím, jestli je to výrobci nechtějí dělat, nebo je to opravdu slepá ulička, takže od tohohle jsem ustoupil a je to do budoucna myšlení tak, že budou všechny světla a všechny zařízení dělaný normálně tak, jak jsou teď, aby se to nějak nekomplikovalo. To znamená, že když se bude dělat třeba nějaký světelný okruh, tak se zapojí normálně na 230, tak jak je to zvykem, prostě chrániče, jističe, okruh. S tím, že ale v každém tom zařízení nebo v každém tom prvku, který je potřeba, kde je potřeba sbírat nějaké informace nebo ovládat něco, bude právě nějaká ta procesorová jednotka. Tak. Jaký je přínos tohoto systému? Jedním takovým ještě hodně diskutovaným tématem je unifikace signálů. Já jsem totiž vymyslel to, že by bylo fajn, kdyby ty koncentrátory, kromě toho, že to posílají v tom určitým formátu, tak dokázali ty data přetransformovat do nějakého unifikovaného signálu.
To znamená, aby každý to zařízení posílalo ty data úplně stejný, ale budou znamenat po každý něco jiného. Což je super, protože ono se to pak může chovat tak, že vy připojíte nějaká nová zařízení, které už jsou součástí tohoto projektu, připojíte prostě něco do zdi, ať už se jedná o cokoliv, to je právě hezký na tom projektu, tak vy můžete připojit cokoliv a ono to okamžitě začne s tou sítí fungovat. Není potřeba nějaké další konfigurace, kromě toho, že by bylo fajn ještě teda říct, co se má kam připojit. Díky tomu, že já už tohle považuji za už aspoň trošku chytrý, ty předchozí byly podle mě pořád hloupí, tak ale tady už právě můžete dělat takový srandy, jakože jste v baráku, děláte elektroinstalaci, připojíte si vypínač na zdi, na zeď a je zřejmé, že v blízkosti jsou třeba jenom, nebo třeba jenom jedno světlo, tak se to na něj automaticky nakonektí. To je prostě, to můžete dělat. Nemůžete dělat s nějakým PLCčkovým systémem, který musíte teprve nastavit. Krom toho, že třeba přišel teď takový poměrně zajímavý nápad, když už to funguje takhle, čili je potřeba nějaký rádiový přenos, dobře, nějaký signály, bla, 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 ale bylo by fajn, kdyby vstoupíte do místnosti a je zřejmé, že jste tady, takže nějaká mobilní aplikace vám hned nabídla zařízení, které jsou prostě v té místnosti a má smysl je ovládat. To zase můžete udělat pouze s nějakým chytrým systémem, nemůžete to udělat prostě s PLCčkem, nebo dobře, nějakým způsobem by to šlo, ale není to úplně lambádo. A jak už jsem říkal, jsou tady právě ty WebSockety, takže máte možnost udělat si jakýkoliv zařízení, jakýkoliv program, jakoukoliv webovou aplikaci a ovládat to odkudkoliv. Samozřejmě jedna otázka je bezpečnost, ale to by prostě ten projekt musí řešit automaticky. Tak. Důležitý je to, že jsem říkal o těch koncentrátorech, tak ty koncentrátory musí být hrozně, řekněme, energeticky nenáruční, ale ono si to jde trošku v ruku v ruce s výkonností těch koncentrátorů nebo těch procesorů. Takže ačkoliv třeba teď Raspberry udělalo to, že vydalo nějaký ten další model a dali tam nějaký úplně brutální jádro, prostě zvedli frekvenci o dvojnásobek, nevím, kolik to bylo předtím, teď je to prostě hrozně moc, tak tohle není přístup, kterým já chci jít a tohle není přístup, kterým můžu jít. Já, když chci dostat procesory do světa, když chci dostat procesory do vypínačů, kamkoliv, všude možně, tak já potřebuji mít něco, co mi to ten barák nesežere energeticky. Jedním právě těmi procesory, kterými byly doporučeny, protože já, když jsem začínal, tak já jsem samozřejmě nevěděl, co s tím, takže jsem řekl, OK, tak postavíme to na Raspberry a pár lidí se mi vysmálo. A byly mi doporučeny právě procesory od ST Microelectronics, to je ten čtvereček vpravo nahoře. Tohle je vývojová deska, která slouží k vývoji programů pro tyto procesory. A ještě tady ty dva další obdelníčky, to jsou části té desky, které se týkají potom Ethernetu jako takového, protože přes Ethernet se teď primárně komunikuje. V zásadě všechno, veškerý zbytek té desky je z tohle hlediska úplně zbytečný. Je to vývojová deska, která má spousta periferií, spousta výstupů, má tam obrazovku, jo, je hezký, kdybych chtěl dělat třeba nějaký termostat, určitě se mi to bude hodit, ale je prostě počítáno s tím, že napíšu nějaký program a celá ta deska se potom úplně zruší a vyvine se nějaká jiná deska prostě s tím samým procesorem. Konkrétně já teda využívám poměrně výkonný procesory a určitě to není jako taky dobrá cesta, ale myslím si, jako, že pokud se to má někam dostat, tak se ty procesory výkonově budou snižovat, aby byly prostě co nejmenší. Konkrétně teď využívám procesory ty vlevo nahoře, tu fialovou, nebo co to je za barvu. Takže jsou to prostě z hlediska ST Microelectronics hrozný děla. Ve výsledku by bylo úplně nejparádnější dostat se někam prostě sem. To jsou nízkoenergetický procesory, který prostě, to je přesně to, co já potřebuju. Jenom abyste si udělali představu, tak já ty projekty běžně neznám, ale nebo nepoužívám je, jejich hrozný afo, ale když si vezmeme třeba Arduino, tak to by se pohybovalo někde tady pod tím, jako z hlediska výkonu, oproti tomu třeba Raspberry, to by bylo v druhém patře tamhle nahoře. Takže jenom abyste tak nějak věděli zhruba.
jsem se zmiňoval o tom JavaScriptu a zmiňoval jsem si o tom, že tuto síť je přirozeně možné napsat do JavaScriptu. Jedním takovým projektem, který já mám hodně rád, sleduju ho od začátku, ale nepoužívám ho, tak je Tessel. Konkrétně, jak už to tak bývá, tak když jsem začal připravovat prezentaci, tak byl Tessel. A když jsem to rozjel, tak vydali Tessel 2. Tessel 2 je takový zajímavý krok. Oni vzali původní desku, ta deska byla, nebo celý ten projekt je postavený na tom, že vy můžete psát programy v JavaScriptu, konkrétně Tessel 1 fungoval tak, že vy jste prostě měli JavaScript, teď tam byl nějaký překladač, nahrnuli jste to do jádra a fungovalo to. Teď oni od toho trošku ustoupili, měli různý důvody, mimo jiný hlavní asi důvod bylo to, že to prostě nechtějí tohle prostředí udržovat. Oni udrží třeba ten kompilátor, ale je to prostě hrozně pracný. A aby trošku taky šli naproti komunitě, tak udělali to, že vzali desku, vzali nějaký, jako výkonově je to asi to nahoře ten prostředek a spustili na tom nějaký velice, velice primitivní Linux a nad Linuxem právě spouští, nevím, jestli jste zaznamenali, je to pár měsíců, tak Node.js bylo forknutý a spouští na tom IO.js, což je podle mě velmi, velmi podobný, nebo je to velmi podobný projekt, liší se to v podstatě tím, že, nebo tak to říkali na začátku, že chtějí ten software vyvíjet trošku pružněji, dávat tam rychleji nová jádra. Jinak je to obdoba, nebo nevím, jestli se to teď za ty 3 měsíce změnilo, ale je to obdoba Node.js. Čili to je poměrně jako zajímavá myšlenka. Jde to teda úplně naproti tomu, co jsem říkal, že potřebuju mít málo výkonný nízkoenergetický procesory nebo jednotky, tak oni šli na druhou stranu dobře, ale tím se otevírá taková jako zajímavá myšlenka, kterou já jsem dřív vůbec nepřipouštěl, a to, že by právě třeba Raspberry nebo Arduino nebo právě další BeagleBone, těch desek je hrozně moc, tak že by mohli taky fungovat s tou sítí. A proč ne, že jo? Takže když vy si napíšete nějaký program, nahrnete ho sem, tak se můžete klidně do té sítě připojit. Na internetu je spousta návodů, co jsem viděl, že si udělá někdo třeba v Raspberry otevírání garáže, teď to bylo na zdráku nebo něco takového. No jasně, skvělý, ale v současné době mi to přijde tak, jako že si uděláte otevírání garáže a tím to končí. Pojďte vzít otevírání garáže a připojit ho do sítě. Každý bude mít otevírání garáže. Čili je to jeden z kroků, kam jsem ochoten ustoupit, a to, aby byly tyto zařízení bylo možné používat. Mimo samozřejmě ty nízkoenergetické. Každopádně to byla ta třetí část a, jak jsem říkal, považuji za úplně nejzajímavější čtvrtou část. A tím je fog computing. Určitě každý zná cloudy. A cloud bylo ještě minimálně minulý rok velmi diskutovaný téma. I kolega měl tady na toho přednášku, i na té přednášce, ačkoliv by člověk řekl, že prostě byl rok 2014, takže se lidi nepohádají o tom, co je to cloud a jak to má fungovat. A ve výsledku se stejně pohádali. Hele, já cloud považuji jednoznačně za budoucnost, nebo ono je to přítomnost, ale spousta firm si to neuvědomuje, spousta firm nechce přijít do cloudových prostředí. Já to vidím i z pohledu toho, že jsem v Orgis IT právě jako vývojář, ale to je jedna stránka. Druhá stránka je to, že Orgis IT se zabývá právě vývojem cloudových řešení, nebo je tam prostě nějaký vlastní cloudy, pomáhá prostě firmám se dostat do nějakého lepšího prostředí. A přesto prostě firmy nechtějí přecházet. Dobře, to je jedna věc. Druhá, jako to, že je cloud teď v přítomnosti, tak to vyvolává jenom otázku, co je dál teda. Já považuji za další krok právě fog computing. A tady je důležité to, abyste si uvědomili jednu hrozně důležitou věc. Tím, že cloud je teď současnost, tak já neříkám to, že nějaká další etapa je něco nového. Je to pouze rozšíření cloudu. Fog computing si zakládá na tom, že v podstatě takový nešvar cloudu je to, že jsou prostě daleko od vás. Vy třeba
YouTube se tohle snaží řešit tak, že vám posílá, nebo že ty datacentra přibližuje ke koncovému zákazníkovi nebo ke koncovému uživateli, ale pořád je to prostě hrozně daleko. A pak, když bych chtěl udělat něco fakt velkého a připojit spoustu senzorů a potřeboval bych nějaký fajnový odpovědi, tak já to nemůžu tohle udělat, protože tam se bavíme prostě o desítkách milisekund a to je hrozně moc. Fog computing si právě zakládá na tom, že začne přesouvat tu logiku trošku jako blíž k tím členům. Konkrétně se tím začíná, nebo zabývá od zhruba toho roku 2012 hodně Cisco. A přirozeně Cisco se snaží natlačit uživatele k tomu, aby si natáhli na, nebo oni mají nějaké svoje prostředí prostě na ty jejich produkty, na jejich routery, na jejich switche a na tom, aby se konaly všechny tyhle operace, které by se jinak konaly v cloudu. Každopádně přiznávají, že tohle je samozřejmě jejich marketingový tah, ale celý smysl toho fog computingu je v tom, aby vy jste mohli ty data zpracovávat už v tom zařízení. A celý cloud, který tam zůstává, nikam neodchází, pořád tam je, tak ten v tu chvíli neslouží jako nějaká výpočetní jednotka, ale slouží pouze pro sběr informací, analýzu dat na nějaký hromadný ukládání. Oni to nazývají Internet of Everything, určitě znáte obdobu. Právě to, čím oni to chtějí propagovat, je, jak už jsem říkal, nízká latence. Docela zajímavý na tom je to, že takové číslo Cisco odhaduje, že v roce 2020, pokud se nepletu, bude připojeno do nějaké sítě, do nějaké prostě globální sítě, a teď abych řekl správně, jednotku 50 miliard zařízení, což je poměrně hodně na to, aby to zvládl nějaký cloud. To znamená, že oni prostě počítají s tím, že se všechny ten jejich, ta výpočetní logika, nebo všechna ta logika se rozprostře nějakým způsobem geograficky. A neomezují se jenom na ty svoje produkty, ale omezují se i na právě produkty uživatelů, to znamená telefony, auta, semafory a takovýhle prvky sítě, které právě směřují k tomu počítání trošku někde jinde než v mráčku. Extrémní množství uzlů sítě, to je prostě jenom opakování se mého předchozího tvrzení. Převládající bezdrátový přístup. V současné době ten projekt je ethernetový, každopádně tím, že se začnou strkat ty věci trošku jakože do mlhy, tak si každý může připojit zařízení, jaký chce. A s tím si jde v ruku v ruce třeba real-time aplikací. Real-time to je taky jako docela zrádný pojem. Real-time totiž jako běžně v Node.js, pro mě z hlediska programátora, je real-time prostě ekvivalentní slovo ke slovu rychlý. Ale díky tomu, že jsem se dostal i k deskám, tak mě spousta lidí vyvedlo z omylu, protože zase z prostředí elektronika, z prostředí nějakých procesorů, real-time neznamená rychlý. Real-time znamená přesný. Spíš. Je to přesně časově trigovaný a to neznamená, že to bude rychlý, naopak si myslím, že v určitých ohledech se to může až zpomalit, ale je to prostě, přesně dostáváte informace, kdy potřebujete. A poslední věc je heterogenita. To už jsem zmiňoval právě díky tomu, že jsem ochoten přistoupit k dalším zařízením, jako jsou prostě Raspberryny, jako jsou telefony, jako jsou auta, které prostě jedou v té síti, ale jsou připojený. To jsou všechno hrozně různorodné prvky a měly by fungovat. Čili to, co jsem říkal, to je sice v současné době velmi dobře aplikovatelný na budovy, i jsem se zmiňoval o administrativních budovách v administraci, v anotaci, je to z toho důvodu, že prostě když máte nějaký objekt, který se hodně mění a potřebujete velmi jednoduše pracovat s tím rozvodem, tak je to použitelný, každopádně ten přesah je daleko, daleko větší. Nejde jenom o baráky, ale právě jde o řízení třeba prostě města, to, jak funguje, to, jak fungují semafory, to jsou typické prostě příklady. Vozidla, vy jako Cisco
pořád se opakuje s jedním příkladem a on je fakt jako dobrý. Když vám třeba jede záchranka, tak nemusíte jako řešit nic moc složitýho, prostě jede záchranka a dostane zelenou vlnu, protože to město to umí. A poslední jsou zmiňovaný smart gridy, to je něco, co už rozjíždí nějaký čas i ČES. V podstatě tam jde o to, že se snaží získávat z baráků informace o spotřebě elektrické energie a nějakým způsobem udělat tu síť taky inteligentní, jo? Udělat tam trošku jako líp tu síť vyvažovat, líp reagovat na změny. Takže můj pohled na toto je, že všechno jednou bude mít procesor a bude to online. A to je právě podle mě dost kacířská myšlenka a je otázka, jestli kolik lidí to bude schopni přijmout. A já věřím tomu, že tohle bude, takže spíše je otázkou, kdy to bude. A jestli jsme na to všichni připraveni. A teď, jestli máte nějaký dotazy, tak se ptejte, jestli budu umět odpovědět. Já neznám konkrétní čísla. Každopádně, zopakuju otázku. Jaká je životnost těch mikrokontrolerů nebo těch procesorů? Jasný. Hele, říkám, reální čísla nevím. Každopádně tohle jsou procesory, které prostě, to nejsou hračky, to jsou procesory, které se používají běžně v autech, používají se běžně prostě tam, kde je v současné době někde procesor, tak tam se používají. A to už jsou pro mě jakoby dostatečně, já prostě nechci mít v autě třeba procesor, který mi vykiksne někde v zatáčce. A jestliže je někdo ochoten dát si to do auta, tak já jsem ochoten dát si to do baráku. Jasný. Dobře. I ST Microelectronics se zabývá právě vývojem automotiv procesorů. Já neznám ty jejich označení, nevím, Ačko, Lko, Fko, nevím. Ale řeší to, tohle jsou procesory, jsou 32-bitový, které jsou trošku v jiné kategorii, ale dobře, pakže někdo... Jo, dobře. Uvidíme do budoucnosti. Jo. Tak 10 let. Ne nutně po Ethernetu, idea je, že všechno bude komunikovat. To, jak to bude zrealizovaný, já jsem to teď zrealizoval přes Ethernet, protože Ethernet jako ve výsledku je poměrně jednoduchý protokol a je to o poznání jednodušší, než třeba řešit nějaký mesh sítě pomocí Wi-Fi signálu, protože tam je ta problematika jako nejenom z hlediska protokolu, ale i z hlediska toho fungování. Když to teď já díky tomu, že jsem na Ethernetu, můžu využít veškerý potenciál Ethernetových sítí, můžu prostě, neřeším to, že musím k rozvaděči přinést nebo přitáhnout prostě 100 vodičů. Já přitáhnu jeden, protože mě jeden třeba stačí, ale já si to za tady rozdělím v nějakém switchi, mám dva a já přináším informace. Každopádně pořád zůstává to, že pořád zůstává takový ten klasický rozvod elektroinstalace. Pořád tam zůstává prostě jistič, chránič, 230 a peru to tam nějakýma drátama, ale potřebuju někam tu informaci, takže v podstatě ano. V současné době ano, do budoucna idea je, musí to komunikovat. To je můj úkol, aby to drahý nebylo. V současné době to jednoznačně je dražší řešení. Každopádně myslím si, že i z toho důvodu, že se směřuje k nějakému fog computingu, tak to je určitá budoucnost a je na mě jako na člověku, který to eventuálně chce prodat, aby tyhle výhody byly co minimalizované prostě. Špatného není nic, já to chci vylepšit. Ne, já beru to, já už jsem se o tom bavil s pár lidma a ani můj otec nechce tohle používat, nelíbí se mu to. On to završil tím, že dobře, dělej to, třeba se toho někdo chytne a bude z toho něco zajímavého. Každopádně já v tom vidím budoucnost právě v tom fog computingu, takže já jsem tady vzal nějaký obecný příklad, na kterým se to teď rozjíždí, ale věřím tomu, že takový ty inteligentní systémy, ta inteligentní síť se jednou rozroste do naprosto globálního měřítka.
Odpověděl jsem nějak moc ne. Tak se o tom můžeme ještě pobavit někdy. Tak nelimitujeme se na Ethernet. Jasný. Jasný. Jeden z důvodů, proč jsem zmiňoval administrativní budovy, že jednoznačně mojí cílovkou právě nejsou baráky. Já s tím souhlasím. Jako barák je, už jsem zmiňoval jsem to hned na začátku, ta elektroinstalace běžná je prostě, je to zapojený, funguje to, šmitec, tečka. Tohle je spíš tam, kde dokážu využít potenciál této sítě. To znamená, že prostě rodinný barák budíš, tam třeba ne, ale nějakou administrativní budovu, kde jsou nějaké buňky, nebo prostě jakoukoliv síť, tam nejde jenom o nějaký rozumný bydlení, ale prostě jakoukoliv síť, kde potřebuju něco takového dělat, dokážu ušít ten projekt na tuhle síť, tak tam je to použitelný. Jako sběry dat, prostě vystřelat ty automobily, to mi přijde hrozně hezký příklad, který prostě v současné době není rozjetý ani náhodou, ale prostě až jednou budou auto komunikovat, tak já s ním budu spokojený, já se tomu nebráním. Dobře, na chodbu. Tak jo. Tak já vám děkuji za pozornost.